No, takže já vás vítám na kanále monkeybros.cz, je to můj kanál a ještě mi jednoho mého kámoše. A dneska tady mám něco o rozložení světa, tedy to alternativní světa, je to normální země, v té mý knížce, tedy v Gao Aso Black Eagle. Takže začneme. Z USA. Ovšem není to pouze ta země jako USA, Spojené státy americké. Jak myslím tu země o 50 státech. Ale spadají pod ní, ale je to USA jako United, ne States of America, je to tady taky se tomu říká jako UCA, United Continents of America. Takže to je ne superstát, je to superstát vlastně. Ale je to normálně demokraticky, není to nic marxistického. Vzniklo po roce 1960 po válce s Kubou, Panamou a Nicaraguí, které se přidali do USA a nakonec vznikl ten obří celek. Ve stejném roce vzniká také ANK, ovšem o té si pojíme něco později. Dále tu máme CFC, Czech French Coalition, tedy Česko-francouzská koalice, je vojensko-ekonomická koalice, která vznikla v roce 1968 po Pražském jaru a pádu východního bloku. V roce 1962 začalo povstání v kavkazských státech a Kazachstánu, které začala CFC hned podporovat. Nakonec zapojili do velmi krátké války proti SSSR. Na konci války dne 1.12.1969 se kavkazské státy a Kazachstán připojili k CFC. 31.12.1969 vstoupila CFC do COF, tedy Coalition of Freedom, koalice svobody. Tato země CFC tvořila nárazový pásmo před SSNR, což byl jeden ze států, které pak patří do takzvaných pravých států, což je, ano, není to moc příjemný spolek. Dále tu máme DSA, Democratic States of Africa. Demokratické státy Afriky. Vznikl jejich začátek, nebo základ, vznikl už v roce 1975, DSSA, Democratic States of South Africa. Ovšem o 3 roky později, v roce 1978, provedli expanzi do zbylých afrických států. Vzniká DSA, v zápětí se připojuje Izrael a vstupují do COF. Pak taky po vzniku chalífátu v roce 2003 se připojí i Palestina, protože nechce spadat pod vliv chalífátu. Což si asi dovedete představit, co se tam k sakru dělo. Dále tu máme Berkut, neboli Eagle States, orlské státy, nebo státy orla, tak je řečeno. V bývalých sovětských státech známý také jako Berkut, je koalice států, tedy spíše to obří země, kde vládne afgánský šáh, koalice států středního a dálného východu, spadají sem i státy bývalého SSSR, Turkmenistán, Kyrgyzstán, Uzbekistán a Tadžikistán. Berkut vznikl v roce 1992, po válce s SSNR. V této válce ho tedy kdo podporoval RVR, ale o SSNR a RVR si pojíme později. Berkut se v roce 1997 se Berkut spojuje s Čínou, Hongkongem a Tibetem. Ano, v Číně v roce 1975 a z roku 1975 do roku 1979 probíhala občanská válka. Druhá občanská válka. Vyhrávají demokrati a pak v tom 1997 se spojili s Berkutem právě. V roce 1999 začala válka s ANK, o té jsme už mluvili, o Myanmar, Vietnam, Koreu, Japonsko a Indonésii, kterou Berkut následně prohrává. V roce 2008 chalífát zaútočil na Berkut kvůli Afghánistánu. Berkut válku vyhrál a chalífát mu pak přenechal západní Irán. A Afghánistán mu samozřejmě zůstal, Berkutu. Berkut vstupuje do COF v roku 1999. V roce 2004 je podepsána mírová smlouva s Talibanem a Al-Qaidou, které sice nejdříve spolupracovaly s chalífátem, jenže poté, co se tam rozhořela občanská válka mezi ISIS a Al-Qaidou, se obě dvě tyto do té doby teroristické skupiny sahují do Berkutu
a podepisují mírovou smlouvu a smlouvu o integraci obou skupin do jednotek berkutských gard, o kterých si tedy povíme někdy později. A nakonec tu máme RVR, Ruskou východní republiku. Původně vznikla jako frakce v sovětské občanské válce v roce 1970. Je vyzbrojována převážně americkými zbraněma. V tomto roce se SSSR rozpadá na 3 tábory: pravý komunismus, PK, bratrstvo Hákové hvězdy a jejich militantní křídlo armáda Hákové hvězdy. To si asi dovedete představit, co to je. Co mělo, jaká ideologie má ve znaku něco, co má háčky na sobě. Ovšem tady to je kombinace 2 ideologií, hvězda a hákový kříž. Si asi dovedete představit komunismus a nacismus. A nakonec RVR, která je tedy hodně podporována Američanama. Válka končí v roce 1979, pod vliv RVR se dostala celé Rusko na východ od Uralu a o rok později, tedy v roce 1980, vstupuje RVR do COF, pardon za přeřek. Jinak války, které figuruje. Mongolsko-ruská válka, ta se táhne vlastně furt, od toho roku 1980. Dále tu máme válku s chalifátem a válku s ANK. Dále tu máme pravé státy. SSNR, to jsme už několikrát zmínili. Vzniká také roku 1979 také jako produkt oné občanské války a také to bylo jako ta frakce, ovšem to se ještě nejmenoval Svaz sovětských nacistických republik SSNR. Státy, ze kterých se skládá Rusko na západ od Uralu, Litva, Lotyšsko, Estonsko, Ukrajina, Skandinávie, Bělorusko. Ten stejný rok začíná válka v Afghánistánu. O té už jsem se taky zmiňoval, kdy proti sobě stojí Rusko společně s afgánskou vládou, Afghánistán obecně, a na druhé straně je tedy tento svaz. Tu svaz prohrává, stahuje se zpátky. V roce 2016 začíná válka mezi SSNR a CFC. Chalífát. O tom jsem se také zmiňoval. Vzniká roku 2003 na Blízkém východě. Státy, které v něm jsou obsaženy. Bahrajn, Irán, Irák. O Iránu už jsem říkal, že jeho část už má ve vlastnictví Berkut, tedy berkutský šách. Jordánsko, Katar, Kuvajt, Libanon, Omán, Jemen, Saudská Arabie, Sýrie, Turecko, Spojené arabské emiráty. Také tam spadá ještě Řecko, které už bylo vyhlášeno za bezválečnou zónu. Takže ano, jsou tam si ze stráže, ale neválčí se tam. Byl založen Al-Qaidou. Poté došlo k občanské válce mezi nově ISIS a Al-Qaidou. ISIS vyhrává. Berkut později na žádost Talibánu, to už jsme tady měli, přijme bojníky Al-Qaidy a následně podepsána mírová smlouva a smlouva o spojení s armádními složkami. V roce 2006 zmíněná válka s Berkutem, od roku 2010 válka s DSA. ANK, Australská nacistická koalice, také už zmíněná. První stát, takzvané koalice pravých států. Ovšem ty státy SSNR a Chalifát jsou také členem. A ty všechny státy, které zmínil předtím, RVR, Berkut, DSA, CFC a USA, to je COF, koalice svobody. Takže. A také stát s největším vlivem, tedy ANK je tedy také stát s největším vlivem, převážně na moři, Pacifik a Indický oceán. Hlavní státy koalice: Indonésie, Austrálie, Korea, Japonsko, Myanmar a Vietnam. Zbytek tvoří ostrovy v Pacifickém a Indickém oceánu. Války, ve kterých figurovala válka o Havaj, tu vyhrává. Válka s Berkutem, o zmíněné státy, Indonésie, Korea, Japonsko, Myanmar a Vietnam, tu také vyhrává. A válka o africké ostrovy Madagaskar, Mauritius a další ostrovy kolem Afriky prohrává. Válku vyhrává DSA. První válka, tedy válka o Havaj, trvá 1967 až 1970. Válka s Berkutem 1999 až 2005 a válka s DSA 2007 až 2013. Tak, tohle bylo video o rozložení a částečně i historii toho světa, o kterém píšu v tom Galo Lasso, Black Eagle. Já vám děkuji, že jste si dívali, že jste poslouchali, a pokud se vám ten spíše
nevím jak to nazvat, možná podcast líbil, tak budu rád, když dáte like, třeba i napište komentář a pokud se vám to opravdu líbilo a chtěli byste naší tvorbu s mým kámošem sledovat více, tak můžete také odebírat pro další naše videa, klidně to moje čtení, či třeba Battlefield. Show's over, motherfuckers.